Krásné, opět slunečné odpoledne. My jsme vevnitř, protože venku sice svítí sluníčko, ale fouká, takže ono to fakt fouká do mikrofonu a je hůř ještě slyšet než normálně. Dneska po 15. rozhovory ze Šalamounky, když jsme seděli před 14 dny s Kubou na tom prvním, jak jsem si říkal, je to jen taková sranda, ono se nám tak, když tak to rovnou spustíme znova. My jsme zvyklí tady na technické potíže. Běží to. Tak super, takže běží to. Vítám Mirka Matušku. Díky, tak vítám všechny, kteří něco chtějí vidět. Míra je členem pražského chapteru, ale hlavně je to vášnivý jezdec, kterýmu se ta vášeň přeměnila v organizování a nakonec v práci na plný úvazek. A o tom si dneska budeme povídat, jak se to tak jako stane. A jenom abyste věděli, Mirek je fakt veselá kopa, což je vidět z následujících fotek, který pro něj nastříhali jeho kamarádi. Tentokrát jsem v tom nevinně já, takže Mirku, všechny ty fotky, které tam jsou, tak za to nemůžu já, jo? Mě neby, prosím tě. Tak, na fotkách jste mohli vidět, že Míra je v podstatě pořád buď to na motorce nebo v hospodě. tak to jako vypadá. Tvůj život vypadá jako jedna velká party. Hele, jak to celý začalo? Co byla tvoje první motorka a kdy jsi vlastně začal vůbec jezdit na motorce? No, první motorka byl modrý pařez mýho táty, který jsem mu kradl z garáže. A v podstatě párkrát jsem se na tom samozřejmě vyválel a podobně, no, a pak tak plynul čas, tak pomaličku byla jevička, taky půjčená, protože doba byla taková, že prostě peníze nebyly na vesnici. No a pak najednou prostě přišla vojna, po vojně, ale už přišlo něco trošku jiného, takový 3 velký období, ale do toho spadlo hlavní období, kdy jsem začal hodně čundrovat. A jezdil jsem prostě po venku a tak dále. A najednou přišlo takovýto nutkání hrozně plodit, tak jsem se rozhodl, že budu mít děti. Jak to vypadá takový nutkání plodit? No to si takhle najdeš jednou v hospodě Maďarku a vemeš si, no. A ono tě pak mlátí a máš mít 2 děti. Ty jsi zažíval do regulérní domácí násilí, jo? No, dneska už by ji zavřeli. Tenkrát to nešlo, no. Tenkrát strana a vláda prostě předpokládala, že se to neděje. No a tak to skončilo. Tím už skončilo skoro i to čundrování, ale stejně mezi tím prostě ještě furt mě to bavilo, tak jsem si našel ještě další ženu. S tou jsem měl zase dítě a ještě jsem si 2 vyženil, malý, tak ty jsem si zase taky vychoval. A přitom všem mě bavilo prostě něco dělat pro lidi, protože jsem hodně sportoval, hrál jsem volejbal, tenis, nohejbal, všechno možný. A tak jsem začal dělat velký takový country bály. To bylo dost super, to se dařilo až do chvíle, než nám to pak zakázali, protože
strana a vláda to prostě neměla ráda. Chodilo moc lidí a moc se bavili. Chodilo mě ke mně do takové hospůdky 300 lidí na takový bál, tak to se jim nelíbilo, protože se tam moc kouřilo a pila se velkým tequila a žrali se červy a podobně. Bylo to dobrý. No, takže to se zakázalo, no a pak jsem pomaličku se rozloučili s tou druhou ženou, která prostě zlenivěla natolik, že už nic nebavilo. No a pak mě přišla do firmy další žena, kterou jsem si teda po čase zase vzal. Tam mě po tomhletom v podstatě předchozím manželství, kde jsem hromadil peníze, abych jako strašně něco zajistil, tak jsem zjistil, že peníze jsou úplně k prdu, že tě jenom svazujou. A takže jsem pomaličku přišel na to, že chci cestovat. A s touhle ženou jsme teda hodně cestovali, podívali jsme se docela po světě. Bylo to fajn, za to jí děkuju, ale taky jsme se rozešli. To byla trojka teda. To byla trojka, no, pak už přišly takové ty známosti prostě na chvíli. No a to už ale samozřejmě jsem měl. Intrudera, Suzuki jsem měl, to už jsem měl ještě z minulého století, se dá říct. A to mě bavilo na jíždění, jezdil jsem hodně s K14, s Mírou Severou, s Bechyně, s velkou partou, tam nás bylo přes 160, prostě obrovská parta. Ale bylo to takový roztrkaný po celém světě, se dá říct, v republice. A takže když jsem dojezdil vlastně Intrudera v tom třetím manželství, tak přišla krize i na mě, ta firemní krize, kdy jsem v podstatě jakoby úplně o všechno přišel, zbyly mě nějaký drobný a stál jsem před otázkou, co s těmi penězmi udělám. Jestli si strčím do kapsy a budu z toho nějaký čas fungovat, anebo prostě si splním svůj sen, který jsem měl vždycky, ale tím, že se vždycky bylo něco přednějšího a motorku jsem měl, tak jsem s těma pár korunama prostě vlez do prodejny Harley a koupil jsem si svého prvního Harley. Co jsi skoupil? Koupil jsem si Nitroda, mám ho teda do dneška. A je to prostě konfekční motorka pro mě, pro prcka. Je to úplně úžasný a zažila se mnou strašně moc a mám na ní dneska na to nějakých 140 000 a je mi to prostě... Ale ty jsi jako velký cestovatel, což na ten Nitrod spíš se cestuje na těch touringách, že jo? Jak jsi s tím v pohodě? Tak já touringa jsem nikdy neměl, takže to nemůžu úplně porovnat, ale já prostě jsem řekl, že byl zastánce motorky, která je nahatá, která nemá plego, nemá žádný prostě vychytávky a má co nejméně elektroniky, což jsem taková stará škola, ještě pro mě to přijde jako lepší. Ale samozřejmě už vím dneska, protože už samozřejmě mám vylidnutou další motorku, ale není na to úplně dobrá doba teďka a určitě půjdu do motorky, která bude pohodlnější. Už kvůli tomu, že teď už mám teda přítelkyni, kterou jsem si pak našel po tom všem. Mým, řeknu, období ženy na ženy, takže teď mám Víťu z hlavy a jezdí se mnou na tom bobečku na Nitrodu, tak kdo zná Nitroda, tak ví, že to úplně není to pravý ořechový pro ně, ale je to hrdinka. Jezdí a každý rok se mnou těch 20 tisíc najezdí. Ale 22 000 tam vzadu, to musím říct, že je dobrý test vztahu. Že? No. To vlastně bude, to je špatně. Víťo, neposlouchej. Hele, mně se teda moc líbí jako rozhodování s posledníma korunama, jestli teda z toho budu kupovat chvíli rohlíkem, nebo si splním sen. To chce jako koule, ale zároveň nevypadáš teda nespokojeně. Myslím, že se rozhodl dobře, ne? Já jsem se rozhodl dobře, protože vím, že dneska ty drobný už bych určitě neměl a neměl bych ani toho Harley. Protože, jak říkáš, asi bych to projet, nevím jestli v rolíkách, ale určitě minimálně v rumu. Tak rozhodnutí bylo správně a nikdy jsem toho nelitoval. Jsi v chapteru? Jsem v chapteru, já jsem teda začínal v Hradci, ale protože, ne, že by mě byl Hradec malej, ale v té době mně se nelíbilo, že se jezdilo jakoby málo, tak jsem tam vydržel ani ne rok možná, pak slovo dalo slovo, protože jsem se potkával s váma Pražákama. Přestože já jsem Krkonošák, tak do Prahy to mám docela daleko, ale požádal jsem Petra Bíbra, jestli by to nešlo nějak udělat, no a Petr prostě říkal, není to problém, no od té doby slovo dalo slovo, jsem tady.
No vidíš, já tě vnímám jako, že seš náš vodek život. Tohle jsem úplně zapomněl. Vím, že to tak vlastně bylo. Teď, když jsi to řekl, tak si mi to připomněl, ale to ne vůbec jako, protože jsi na všech akcích. Já tě vidím furt. To je dobře, já jsem malý, ale... Malej, ale vidět. Takže žiješ v Krkonoších? Žiju v Krkonoších většinou, teda někdy jsem na Vysočině, někdy v Krkonoších. No, jak to zrovna vyjde. Dobře, tak ještě pojď trošku o chapteru, možná o ježdění. Jak rád jezdíš? Jezdíš jako, že se jdeš odpoledne projet na 2 hodiny, nebo máš radši vzít motorku na víkend, nebo na týden a něco? Co? Hele, tak i tak. Baví mě každý ježdění, ať je to, jak se říká, kolem komína, já nevím, se svíst někde 100 kilometrů je prostě taková komínovka. Nový silnice mě baví, jo? Takže já prostě jedu a když vidím silnici, která je nějaká, je hezká, ale nevím, kam vede, tak tam prostě jedu. No, někdy se musím vracet, někdy skončím na dvorečku nějakého statkáře, ale zase z těch třeba náhod mám hromadu přátel třeba v Itálii, kde prostě oni i v Německu, kde mají tyhle ty cesty až ke statkům a oni jsou takový, že když tam vidí, že tam někdo zabloudil, tak ti nabídnou kafe. Někdy i přespání, tak jsou z toho zajímavé příhody. Myslím si, že to je cesta, která právě vedla k tomu, že jsem začal cestovat víc. No, ty máš Čechy proježděný celý? Tak Čechy mám proježděný celý a v podstatě, ještě když jsem jezdil na Intruderu a tý SK14, tak Míra Severa dělal takovou akci, jmenovalo se to Zlatá bula čoprácká. Tak postaru to bylo, takový retro. A jezdila se štafeta kolem republiky. On udělal vždycky takový jakoby sekce a jezdilo se nějakých 240-250 km a jelo se to v tahu a za 24 hodin se muselo projet prostě okolo celého Česka. A to jsme dělali, bylo to někdy nebezpečné, protože se jelo v noci, za každého počasí, vezl se taková dýka vyrobená byla, prostě se vezla nějaký glejt a ten se předával jako štafeta, no a vím, že nejrychleji jsme republiku objeli za nějakých 23 hodin a 50 minut prostě. Pěkně. No, ale byla to štafeta, když jsme si fakt teda hrábli, jezdilo se po 3, po 4. No a když jsem přišel do chapteru do Prahy, tak prostě padlo slovo tak jako pro všechny, tak pojďte něco přinést, vy nováčci. Tak jsem přišel za Petrem Bíbrem a za klukama z výboru a říkám, hele chlapi, co bychom udělali kolem republiky takových těch 1000 mil, protože jsem věděl, že je to zhruba nějak do 2000, že to tak je, tak aby to bylo v mílích, tak 1000 mil, hezky to znělo. No a tak jsme se domluvili, jak to připravím a v podstatě jsem to začal připravovat. Kompletně celý jsem to najel, tenkrát několikrát, protože jsem ne úplně všechny cestičky znal a kluci, kteří sloužili na hranicích, tak mi ukázali dneska už cesty, které jsou otevřené, ale tenkrát otevřené nebyly. Třeba v Krušných horách, protože to byl západ samozřejmě, tak ty cesty jsem projel, byly nádherný, ty asfalty tam byly úplně nový. Dneska jsou zase nový, zase už to opravili, dneska tam jezdí cyklisti, ale tak my se tam někdy proháníme kolem těch ženských nahatých, co se tam upalují v Krušných horách, těch jezírek. Netušíš, že by tam mohl někdo zabloudit? Netušíš, že by tam někdo mohl, kluci mě minule chtěli zastavit, tady musíme dát kafe, tak se holky uklidili. ale je to prostě to, co mě natolik chytlo, že se z toho vlastně stalo to, že letos pojedeme 5. ročník a vlastně po 3 ročnících jsem dostal od Jirky Krále takový nápad a nápad byl výborný, říkal, hele, výročí republiky, tak pojedeme kolem starého Československa. Tak jsem to celý připravil, celý jsem to projel, 2krát, možná 3krát, aby to bylo hodně dobrý. Samozřejmě mám z toho najíždění, kdy to jezdím většinou sám, někdy to jezdím s Jitkou, ale tohle jsem už pak najížděl sám, protože to byla docela šichta. A řeknu, že třeba východní Slovensko, i strach jsem měl, i helmu mi rozbili, ale naši romští spoluobčané, když jsem zavítal ke známému hradu Zborovu
A myslel jsem si, že dojedu až na hrad, protože já se vždycky snažím všude dojet motorkou, protože já pěšky úplně nemusím. Já prostě slovo procházka to je pro mě prostý slovo. Takže jsem tam zajížděl a takový cigáňata, tak jsem je jako pozdravil, ale oni se úplně nesmáli, jsem si říkal sakra. No ale to už jsem věděl, že musím otočit, protože vylejzali z chalup takový chlapíci divný a byli čím dál černější. A najednou báce, dostal jsem šutrem do helmy, rozbili mi plégal, no tak to už jsem teda jako hodně rychle odjel a ujel, doslova do písmene, protože tam teda jsem říkal, tady vyhlásím soutěž na příštích 1000 mil, že kdo to projede? Kdo pořídí skupinové foto s místními obyvateli, tak dostane nějakou cenu. Protože samozřejmě dělám, každý, kdo jezdí 1000 mil s náma, tak já dělám vždycky tematické dny. Byly různý témata, bylo třeba vítání, bylo vlastně to slovanská epopej, takže bylo přísaha u mladiny pod Slovankou byla třeba, nebo první pitva v Praze a podobné věci. Hele, já tě přeruším, protože já tady mám od Radima výborný video o 1000 mílích. Jo. A tak já ho pustím. A pak, protože toho povídání kolem toho bude hodně, já mám nějaký záludné otázky, tak se k tomu dostaneme. Klik. Mikrofon. Nám se tady vypnula kamera. Počkej, já tam pustím míru. Takže Michal s tím trochu laboruje, už se zapnula. Video o 1000 mílích, jo. Řekni ten základní údaje. Kolik lidí to jezdí? Já vím, že jste rozdělený do týmů nějakých, proč týmy a tak dále. Co je vlastně to základní mechanika? Jak dlouho se to jede? Kolik se najede? Tak, jede se. Takhle začalo to tím, že jsem to bral jako podle sebe, takže to jsem trošku přehnal a pak jsem to musel kvůli tomu upravovat, protože když jsem viděl kluky, když přijížděli do těch cílů jednotlivých, vždycky byli špinaví, černý, utahaný, se slovy dáme rum, usínali na stole, tak jsem to předělal, protože fakt těch 500, 520 i 550 kiláků za den po těch šoustkách po hranicích nebyla úplně prdel. Ale bylo to super, protože ten první ročník, který se jel, tak jsme jeli vlastně první etapu za deště po Krušných horách, což teda bylo docela out, ale pak už se to všechno vylepšilo, jelo se za sluníčka, bylo to super a vlastně to byla jediná tisícovka, která se jela, myslím, v srpnu, ale protože to kolidovalo s nějakou akcí, teď nevím, jestli s Prešovem, s něčím to kolidovalo, tak se to pak předělalo. Takže ty etapy jsou vždycky 4. Jede se tak, že se večer přijede na místo startu, ráno se vyjíždí a jezdí se teďka do 400 nebo maximálně 420 km za den, ale zase těma šoustkama, to znamená, že po dálnici tam není ani metr a pokud jo, tak to někdo šídí, když to má, ale na to máme korfáče a ten to hlídá. Ten si zapisuje stavy prostě kapitánů. A je to tak, že se dojede do cíle, večer je nějaká zábava a vyhlášení tématu na další den.
Ty témata jsou oceněny nějakou cenou, kde nás tady samozřejmě sponzoruje Vojta, který sedí tamhle. Dává na to nějaký peníze, kde teda ty lidi vždycky na poslední míli dostanou nějaké ocenění za video, za fotky a tak dále. Jo, byl jsem v porotě, moc jsem se pobavil. Tak. No, jako třeba, dám takovou vsuvku, třeba když jsem vyhlásil téma, zrovna jak jsem předtím uvedl tu přísahu u mladiny pod Slovankou, tak to bylo zrovna v Rakousku, kde jsme vyjeli s motorkami na louku. A říkám, tyhle, to musí být něco, abyste to teda taky vyhráli, že? Protože já to nemůžu ovlivňovat, ale jak jsem jako vnuknul nápad, říkám, děvčata do půl těla, to se nedá nic dělat. Ale pod prdy si necháme. Já říkám, no tak jo. Tak jsme to udělali opačně, protože na tom obrazu vlastně klečí pánové a dámy rozpažený, obnažený vlastně jakoby přísahají. Tak tady to bylo opačně, že pánové stáli do půl těla, dámy do půl těla klečeli u rozkroků pánů. A až tam přišel takový Rakušák s vajfkou k nám, tak se nás koukal dobrý 2 minuty. Už nám to bylo divný, tak jako mi to plynou češtinou vás. Tak on, sekta? A my jo. A radši jsme odjeli, protože jsme měli trošku tuchy, že na nás zavolá nějaký žandáry. No, ale takhle probíhají veškerý témata, protože třeba Žuťásci, což je skupina, to taky bych rád vypích, která dneska už je rodinou. To je parta, která vlastně nosí dneska už žlutý trička, žlutý ponožky, žlutý slipy, žlutý kraťasy. Dokonce mají i svého žlutýho servisáka, kterýho si našli taky někde po cestě na východním Slovensku. Takže jsou úžasný. A zrovna teďka mi Toníček Čandorský, který všichni znají, říkal, jak je pyšnej na to, že prostě mají takovou krásnou rodinu. Takže to je k té 1000 asi tak nějak té organizaci, kde teda je to vždycky zatím kolem hranic, což vlastně letos se pojede asi naposledy. A pak už jsou nachystaný další 3 roky, mám najetý a přichystaný, takže se budou jezdit sekce s velkýma výjezdama do zahraničí a budou hodně o tom, že se podíváme na hodně zajímavé místa. Tak, máme tady už nějaký pozdravy a komentáře. Marcel Vavřík, ahoj všem. Marcel je skvělý, kouká každý den, ten je výborný. Renáta Šrubárová. Super, jeho motovýlety jsou skvělé. Žijem v severní Itálii 4 roky, ale také excelentné města, aké mi ukázal Mirek, som sama neobjavila. Nejde mi už ta slovenština, člověče. Žádná komercia, skvělé města, penziony s příběhem, jeho organizace je vždy top. Červenáš se už? Zrovna od Renči, jo? Už se těším na další výlet, skvělý organizátor a úžasný kamarád. To se tak kolem tebe táhne tato pověst obecně. Lubomír Kingo Král, akou zmrzlinu máš nejradšej? Vzpomínka okresný stavební podnik. No, vím, co Kingo myslí, to jsme ale byli na lyžích. A něco tak hnusného, co objednal, to se fakt nedalo. Takže já vanilkovou. Tam tu ne. Co objednal? Hele, to se jmenovalo strašně. Tak schválně, si on si vzpomene, ať to napíše, já si vzpomenu. Dobře, tak jo, tak prosím tě, napiš nám, co to bylo za zmrzku, ať víme, čeho se když tak vyvaru. To bylo nahoře na terásce a byla tam slovenská servírka, vím to. Hele, prosím tě, jak velký jsou ty skupiny, v kterých se jede? Jo, ty skupiny jsou v podstatě, je to tak, že já dám každému možnost si vybrat, s kým pojede. Není to striktně daný, všechno je free. 1000 je o tom, aby jsme se bavili, aby jsme byli svobodní a volní, aby tam ta organizace byla hodně upozadněná a aby nebyla násilná. Takže ta skupina čítá od 7 do 13, 14 motorek a lidí je maximálně do 18, to znamená, že tam jsou pak většinou baťušky, což třeba v mé skupině oranžový ty baťušky jsou a právě Kingo je živý prosekem a děvčata mi chlastají, protože jeho žena má nádhernou průpovídku, když jsme byli ve Hřensku a slezli jsme motorek a viděl jsem, že ona za cestu vypila 2 lahve toho proseka v podstatě, protože jiný holky nepili, nebo pili málo. A já říkám, Janka, nemáš ty nějaký problém s alkoholem? A ona tak hezky s úsměvem, jako na to umí, říká, nie, ale bez něho hej. Hele, celkem jede teda kolik motocyklů?
motocyklů je to různý každý rok. Začalo to vlastně s nějakýma 40 motorkama, dojelo 31 první ročník, protože někteří opravdu to nedali, vzdali to. Pak jsem to teda zkrátil na ty kratší etapy, pak už dojížděli skoro všichni, co nahlásili, že dojedou všichni, protože někteří využívají to, že můžou jet jenom nějakou etapu z časových důvodů pracovních, ať je rodinných, to je jedno. Takže pak už nás jelo nějakých k 70, loni nás jelo 90 a letos mám přihlášených 105. 105 lidí, dá se to ještě uorganizovat? Všechno se dá organizovat. Když jsou to super lidi, tak... Děláš to sám, nebo máš na to tým nějaký? Přece jenom... Nedá se říct, že tým, ale když prostě něco potřebuji pomoct, tak je kam šáhnout, třeba, protože nejsem úplně zdatný v technice, co se týče map v Harley, jelikož já nemám navigaci harlejáckou, ale mají Korfáč, který býval taky, myslím, členem tady. A tak tento vlastně z toho mapy.cz nebo z Garmina to umí prostě transformovat a udělá to tak, že všecko nahraje, mám vždycky schůzku předtím, než jedeme, tak měsíc předtím se sejdeme jakoby s kapitánama těch týmů a nahraje jim to do jejich Harleyů. Takže je to úplně super, všichni vlastně ty mapy mají, i tak zakufrujou teda, protože samozřejmě jak tam někdo zmačkne přepočítávat, tak je konec. A takže to je jeden, který pomáhá, pak samozřejmě jsou lidi, kteří mi pomáhají a to jsou lidi, kteří asi nebudu úplně všichni jmenovat, že na někoho zapomněl. A ty pomáhají finančně, protože bez toho to fakt nejde, jelikož prostě ta organizace, ta příprava, oznaky, nášivky, prostě všechno kolem toho stojí nějaký koruny a zaplať pánbůh jsou lidi, kteří můžou a pomůžou prostě finančně a nemají s tím to je skvělý, super. To je skvělý. Hele, taky děkuju za to moc všem. Máš nějaký limit, nad který bys to nechtěl pustit? 150, 200 motorek, nebo ať, když se budou lidi, protože kouká spousta lidí, vyprávíš to moc hezky, tak se může stát, až řekneš, jestli letos se pojede, jestli už je to zavřený, můžou se hlásit, kdy se pojede a tak dále, že najednou budeš mít spoustu zájemců, tak... Tak, to je dobrá otázka, jsem rád za ní. Měl jsem limit 30 lidí na začátku, to se dá. To je pryč. Tak to už je v historii, pak jsem to teda říkal, ještě my chceme jet, no a pak k tomu přišlo v podstatě to, že, a to musím zmínit, že mě oslovili lidi, kteří nemají Harley. Jsme kamarádi, léta se známe a já prostě jsem ražení, že a s tím jsem do toho vždycky taky šel a povídám to vždycky, že každý motorkář je potenciální harlejář. A tu pointu pochopil i Vojta, když jsme se bavili a fandil tomu a taky se to tak stává, že už je několik lidí, kteří přijeli na Zavoráku a dneska už přijeli na Harley a podobně. Ale jsou taky lidi, kteří přijeli na Harley a teď přijedou na Indiano, ale já to prostě beru, pro mě prostě motorkář je každý, kdo jezdí na motorce. Nemáme s tím žádný problém, Ondra tu byl včera, takže... Tak a má srdíčko. Jo, jako nemám rád samozřejmě takový ty pozéry, který prostě mi řeknou, já jsem jel 260 a bylo to super a byl jsem v Brně za takhle dlouho. Tak to není úplně moje krevní skupina, protože motorka pro mě je o cestování a o tom něco vidět, někde zastavit, pobavit se s kamarádama a kolem mě vzniklo tolik lidí, kteří dneska považuji za rodinu. Je to úplně super. Takže se vrátím k tomu počtu. Ten počet jsem stanovil na 80 lidí v roce 2018, což se taky nepovedlo úplně, ale pak jsem řekl, dobře, tak letos 100 a dost. Včera jsem podepisoval 105. přihlášku. Říkám, nevím, kam to ubytuju, protože se snažím bydlet v jednom hotelu, aby jsme všichni byli večer po kupě. No právě, to už musí být. Tak v této republice ještě ty hotely jsou, ale třeba na východním Slovensku najít hotel, který má ubytování pro 90 lidí, to bylo skoro nadlidský výkon, povedlo se, ale bydleli jsme v Polsku. Takže jsme vždycky přijeli do Polska a musím si říct, že Polsko je dneska nádherná destinace. A miluji ježdění po Polsku, když někteří lidi říkají, ty jejich silnice, vůbec ne. Ty nás předehnali daleko. 1000 mil Bohemia na Slovensku a severním Polsku. Dá se to teda říct. jižním, pardon. No,
takže jsme prostě zajeli vždycky, spali jsme v Rybníku, pak v Novém Sadu. Ty hoteliéři se fakt snažili. Oproti třeba těm slovenský hoteliéři se teda moc jako úplně nás nechtějí. Ale teďka mám tam nějaký výlety namyšlený, bohužel korona to zhatil, takže to bude až příští rok, ale ty se chovali někteří. Co letos? Na kdy je to naplánovaný? Pojede se, nebo už si zrušil, posunul? Jak to vypadá s letoškem? 1000 mil, zatím pevný termín, který je 15. července. To už doufám budou otevřený bary, hospody a hotely, protože bez toho to nejde, bez toho samozřejmě vyjet nemůžeme, ale nepojedeme z Bratislavy tak, jak bylo plánováno, ale pojedeme asi z Brna. Včas dám všecko vědět a určitě na otázku, jestli ještě někdo může jet, tak už asi ne letos, protože už některé hotely už prostě ty kapacity nemají a už musím ty lidi přesunout do jiných hotelů, už je to složitý. A organizačně to složitý není pro jízdu, protože jsme rozděleni fakt do těch skupin a v podstatě je to výjížďka s pár kamarádama. A vlastně jakoby celý den jdeš na sraz. Když to řeknu tak, ráno ze srazu odjedeš a jedeš zase na sraz do jiného města. Jo, takže takhle to je pojatý, večer je sranda, zábava, všichni se baví, minulo jsem dělal nějaký kvízy, soutěžilo se, prostě bylo to dobrý, ale to však mám připravený taky zajímavé věci, které budou si myslím hodně zábavný, někteří se budou i stydět až, ale to nebudu prozrazovat, to je tajemství. A ještě jsi tam říkal nějakou otázku, jo. K těm 1000 mílím, když se dojde k počtu 30-40 lidí, tak je možný, protože ten stav nouzový, který tady je, a lidi nemůžou jet ven, nebo nechtějí prostě pak být v karanténě, tak jsem rozhodnutý, že nabídnu 1000 mil ještě jednou, jakýsi revers, ještě jednou pro ty členy, kteří se nedostanou, anebo pro ty jezdce, který by chtěli jet, tak už vymýšlím termín letos, že by se jelo prostě ještě 1000 mil. Skvělý, takže koho to baví a nevěděl o tom třeba, nebo se s tím nepotkal, tak... Stačí napsat, ten termín bude letní, nebude určitě na podzim, protože já doufám, že na podzim už vyrazíme za hranice, tam už mám naplánovanou Velkou Albánii a prostě Bosnu a Černou Horu a Slovinsko. Takže tam mám a máte web a ten je www.1000-mil.cz. A to 1000 je číslovkou. 1000 je číslovkou. 1000 číslovkou .mil.cz. A já teda upřednostňuji osobní jednání s každým jedním, takže mám rád, když mi ty lidi zavolají, protože tam pak nedojde žádným mailkám a všechno se vysvětlí nahned. Platí se startovní? Startovní se platí, protože první rok jsem to dělal, jak se říká, bez startovního, tak to jsem neměl dělat úplně. A ty kluci potom vlastně na základě toho vzniklo jakýsi, bych to řekl, starší pardálové přišli a říkali, jsi blázen, to nemůžeš dělat bez startovního. Jsem říkal, já to dělám pro kamarády, zadarmo. A říkal, jo, a tak kolik jsi tam zakoukal? No, tak jsem si to spočítal a trošku mě to vyděsilo a já jsem říkal, aha, tyjo, to asi úplně ne takhle. Takže jsem dělal nějaký takový všimný startovný, který bylo pár korun. To samozřejmě nepokrylo už ty nároky toho všeho, jak se to zvedalo, ten počet, ty kilometry najíždění a tak dále a tak dále. Takže dneska je startovný nějaký, který není tajností, je prostě nějakých 16 stovek na 4 dny, to si myslím si, že není nic hroznýho. Jsou v tom oznaky, nášivky, náramky, brožury, prostě je v tom všechno veškerá příprava, takže je v tom mraky práce a je to daný tak, že to je 0 od 0 musí pojít, tak je to udělané. Za mě 1600 startovní úplně v pořádku, je to 2x rodinný vejlet do kina, jo? Jenom tak mimochodem a místo, anebo 4 dny na motorkách s výbornou organizací a partou do míst, kam se člověk normálně nepodívá. Musím říct, že to tvoje najíždění, že to je jako pro mě teda klobouk dolů, protože my tady jednou za rok najíždíme Harley Davidson Praha Challenge, je to blbých 200 kilometrů a zabere nám to času a vymýšlení a takže tohleto to jako, takže tu hodnotu to určitě má a navíc, co je zadarmo, to si lidi neváží, drž startovní. Jenom pro informaci, třeba to najíždění, jenom tak jako když se samozřejmě ozvali, jako on se jen tak vozí za naše start, za naše peníze, to připravili, taky se ozvali takový lidi.
Ale jenom aby to každý pochopil, tak třeba najíždění jedné etapy, která je, dejme tomu 400 km, tak já přitom jsem schopný najet třeba i 800. No. Jo, takže to se vracím a hledám. Čas, benzín, to je všechno jako ubytování, jasný. Hele, krásný projekt. Jezdil ty si nějaký tady ty jiný jako dálkový za takový ty 500 a to jezdil jsi to někdy? Ne, nejezdil, protože samozřejmě tohle mě zabere tolik času na ježdění a ta 500 je určitě super projekt taky. Líbí se mi to, sleduju to. A asi si to jednou třeba dám, ale já prostě tím, že jsem... Michalovi vypadá kamera, víš, takže občas jako upadne z té židle a on než se... No. No, prostě se mu to vypíná. Takže ta 500 si myslím si, že je dobrá. Vůbec podle mě všechny projekty, které jsou kolem motorek, jsou super, že vůbec někdo má ty koule na to něco dělat, protože to není jenom o tom to udělat, je to i nebezpečný, náročný. Něco se u toho může stát, protože samozřejmě my už dneska u těch 1000 mil máme doprovodné vozidlo, který nám sponzoruje David Žaloutko, který prostě má ty dodávky a už léta prostě máme tam, když se něco stane, tak máme pomoc. Jo, to je skvělý, protože vždycky se může něco stát. A při 100 motorkách, že by se nic nestalo, to je skoro teda sen a náhoda. Ano, přesně tak. O 500 si budeme povídat s Martinem Cízlerem, který tady s náma sedí a má jich odjetých spoustu. Teď mu záda úplně nedovolujou, ale on to měl opravdu jednu dobu jako hlavního koníčka 500. A vlastně si udělal Iron Ridera, který je taková obdoba, takže s ním si o tom bude povídat a protože tu sedí, jak jsme domluveni, že až nám vypadne nějaký host, tak on zaskočí, takže ho tady máme na čekačce, takže na Martina se můžete určitě těšit. Dobře, takže 1000 jsme si řekli. Máš ještě něco, co by si k tomu chtěl dodat? Tak ty 1000 asi tak nějak na závěr si myslím, že všecky zvu, kdo chce prostě poznat naši republiku a okolí, hlavně i to okolí, tak opravdu pojeďte a stojí to za to, budete všichni překvapení z toho, že ta republika je prostě nádherná a dá se tady prostě strašné věci krásně vidět. A všichni prostě přijeďte a myslím si, že můžeme hodně nabídnout. I ta parta, která je stávající a teď už dá se říct, je z nějakých 70% se ty lidi vracejí, vždycky odejde, já nevím, z 10 jeden, ale další 4 přibydou. Takže je to super. Hele, abstinent může jet s váma? Abstinenty úplně nemilujeme. ale asi to vydržíme. Vydržíte to, tak to je skvělý. Tak jo, hele, protože abys toho neměl málo teda, protože myslím, to ti musí zabrat tak půl roku organizace takovýhle věci. Začínám vždycky v září. No v září, no, tak aby si se v těch volných chvilkách, který ti teda vybydou, nenudil, tak jsi vymyslel další projekt a to je www.motovýlety.eu. Já začnu dalším skvělým videem od Radima Poloka, dvorním, to naším tvůrcem audiovizuálních zázraků. A pak si o tom budeme povídat. Okay. Clear the stains, we're a band of brothers, rip our seams away. No remorse and no time for guilt, our destiny awaits. Rain of tears, we were lonely wolves, where hunters turned to prey. Jumped the ship after far too long, at sea we turned to slaves, waiting just for another time. Na našich stránkách najdete hromadu výletů, je tam teďka nově 12 balíčků, jsou tam popsané výlety, kde jsme všude byli a co všechno můžete s námi vidět a zažít. We are
just to see all those hungry eyes. What makes our hunger grow? You lift us up as we're champions, blew wind into our sail. Time to conquer another tale. Your deeds won't die in vain. Nechal jsem zase zapnutý mikrofon přes video, že se slyšel, jak se tu na vás domlouváme. Ale to nevadí, neříkali jsme žádný sprosťárny, takže přečtu pár vzkazů. Marcin Reškovský, ahoj. Ahoj, Marcine. Zdravíme, Marcine. Marta Běhalová. Míro, moc pusinek, zdraví tě Marta, HDC Brno. Když jsou super lidi, tak je jedno, jestli je to Hok nebo Harley Davidson klub. Takže Marto, my ti máváme, přesně zdravíme. Říkáš, zdravíme a já tě uvidím brzo. Aha. Jedna od kamaráda. Je. Jirka Ebon Jurka. Ukaž tetování, usneš, zmrzneš. No, tak není to usneš, zmrzneš, je to kdo usne, zmrzne a má to velký podtext celým mým životem. Tak nám ho vysvětli. No, protože jsem člověk, takhle, ono to má, když jsem ještě pracoval rukama, a když jsem prostě pracoval, tak já jsem nedokázal se zastavit. Já jsem měl rád přestávky a podobné věci a měl jsem šéfa, který vždycky přišel a říkal, Mirku, ty jednou umrzneš a umřeš v běhu. Já umrznu a nemůžu v běhu. A já umřu na houpacím křesle, já jsem se strašně líný. Já nechápu, že můžeš furt dělat. A tak já jsem mu tenkrát řekl, hele Jirko, kdo usne, zmrzne. A to už mě prostě zůstalo, jako je jedna ze dvou rčení mýho života. Druhý pak třeba řeknu, ale tohle to mě zůstalo a když jsem přemýšlel, co bych chtěl jakoby sdělit, až umřu a ty děti budou číst, co jsem to vlastně na sobě měl, tak tohle ať si přečtou. No tak ty nevypadá, že zmrzneš. Musím říct, že ty energie, co z tebe sála, pak musíš, až budeš říkat to druhý svoje motto, tak musíš prozradit, kde ji bereš. A neříkej, že z Jacka, protože... No, já se tě pak na to zeptám, jo? Tak, ale teďko, aby jsme to jako nezakecali, no. Tak bylo video o motovýlety EU. Tam sice něco povídáš, nicméně ty z toho neviděl, neslyšel, nevíš úplně přesně, co tam je. Vem to od samého začátku, jak to vzniklo, co to je, co to dělá, jak se tomu daří teď, když se nevejletuje a co chystáš. Tak, protože těch 1000 mil není jediný, co dělám, tak ještě pro jednu partu kamarádů, kterou zdravím, jmenuje se parta Hells Devils, což si někdo plet s andělama, už jsme párkrát narazili, ale už je to nějak vyřešený. Tak jsme jednou na Albáči takhle seděli a připravili jsme takový větší vejlet do Itálie a jeden kamarád, který mimochodem dělá pivovary někde tamhle ve Vietnamu. A já jsem v tu chvíli přišel o práci, je to zpátky 4 roky a prostě bylo to takový úplně blbý období a on říkal, hele, tak si to nachystej a kurňa, děláš to dobře a děláš to prostě jako rád, tak si to udělej jako práci, udělej si malou cestovní agenturu. A jsem říkal, to je pitomost, cestovní agenturu, to vůbec neumím. A říká, co je tohle? To je to samý. Oni nic jiného nedělají, když jdeš lyžovat, tak ti seženou hotel a permici a jdeš. O ničem to není. Ale mě to furt vrtalo v hlavě. Tak jsem to tak nějak připravoval, nějaký ty 4 roky, prostě jsem se k tomu obabrával jsem to všechno a šlapal jsem kolem a pak v podstatě to, že mě lidi začali, což vždycky se úplně vorosím a teď zase mám úplně husinu, že třeba když jsme končili v Bratislavě loňskou 1000, tak všichni vstali, tleskali a Míro, super, díky a povedlo se. To je pocit, který prostě kdo ho nezažil, tak neví. A já si říkám, tak asi to nedělám úplně blbě a zase nemám práci a zase jsem úplně v prdeli, tak já to zkusím. Tak jsem si vymyslel prostě motovýlety. Prvně jsem oslovil Kamila, jestli nezná někoho, kdo umí udělat nějaký logo, protože by měl být nějaký logo, že jo.
tak mě doporučil nějakého kamaráda, Vítka Nevřelu, který možná pro vás taky někdy něco dělal tady jako pro Harley, tak to něco vymyslel, udělal nějaké webovky a teď jsem to začal prostě doma kuchtit i já v svých letech na internetu, prostě strašný. No ale tak jsem to dělal, připravoval jsem to v podstatě, dá se říct, rok a půl, no a došlo to do fáze, kdy teda v podstatě já jsem měl v únoru pro tento rok, dá se říct, skoro 90% plno, navyletováno, objednáno, ale spadl do toho samozřejmě ten problém, ten nouzový stav, takže letošek si myslím si, že žádný motovýlety se jezdit moc nebudou, ale samozřejmě jsem to nevzdal a začal jsem přemýšlet, jak to udělat, aby aspoň po Čechách se jezdilo. Takže jsem dal dohromady to, co mám naježděný, což nebylo už tak pracný, jelikož to je hodně tady v Čechách. A připravil jsem výlety a dovolený po Čechách, pro páry, pro jednotlivce, pro rychlý, pro pomalý. Může si každý vybrat, umím to udělat operativně, do několika dnů umím připravit kompletně celou dovolenou, když někdo prostě zavolá a řekne, hele, je nás prostě 8-10, protože pro mě lidí to je finančně nezajímavý, tak aby to, protože je to cestovní agentura, živí mě to, takže je to o penězích, ale ne moc velký za mě. Takže teďka dělám v podstatě každý den, dělám motovýlet, je připravený, stačí prostě zavolat, takže kdo nás sledujete a chcete si užít Čechy a podívat se kterýkoliv den, až pokud teda bude nouzový stav, tak budeme jezdit. Navíc je to pojatý, takže nejezdím jenom sám jako průvodce, nabídli mi kluci, kteří rádi jezdí, že prostě když by se mi překrývaly nějaký výlety, tak když to připravím, odjedou to se vším všudy. Ten výlet spočívá v tom, že nejenom, že jedeme, ale zastavujeme na místech, který znám, o kterých něco vím a vždycky, když tam zastavíme, dáme cigára nebo kavčo, tak popovídám, kde byli, co viděli, co se tam stalo, nestalo, kdo tam umřel, kdo se tam oběsil, narodil, jestli tam prostě byla nějaká příhoda a tak dále. Takže tak pojď na mě. Na tebe. Kolik motorek, kolik nás má být, aby ses do toho pustil? Nemám kam jet na dovču, žádný Thajsko letos nebude, tak... Tak, co máš za představu? Týden? Hele, no, tak kolem 5 dnů. Dobře. No, tak 5 dnů na motorce, to znamená v podstatě téměř jako 1000, to znamená kolem nějakých 15 až 2000 km, záleží to na jezdcích. Kolik by nás mělo být, aby to pro tebe bylo zajímavé? Já nejradši jezdím ve 4, jo? A ty jsi říkal 8? Takhle, ne pro mě. Pro mě to je, ten výlet stojí pořád stejně. Jasně. Ten vždycky stojí stejně, ale zajímavý jako pro většinu lidí, to už mám jakoby vysondovaný, vyzkoušený, kde je ta cena příjemná, je od těch 8 až 10 lidí. A ta cena teda za takovejhle 5denní vejlet? Plus minus, jo? Plus minus, ta cena, abych teď to úplně z hlavy, nevím, že teď mám v hlavě... Tak řekni nějaký, co máš v hlavě, klidně. No tak třeba, když jedeme zahraniční výlet na 14 dní, který je připravený, dá se říct prodaný, hotovej, tak pro 10 lidí tam to vyjde na hlavu nějakých 28-29 tisíc kompletně na klíč. A co v tom je? Včetně ubytování? Je v tom veškeré ubytování, minimálně 3 hvězda se snídaní, s veškerým servisem, je v tom nějaký dárečky, je v tom nějaká vzpomínková brožura, na závěr dělám nějaký takový podobný video nebo spíš fotovideo s nějakou muzikou, aby měli památku. No je to samozřejmě to průvodcovství, který není úplně jednoduchý, protože ty trasy mám projetý, musel jsem tam být a já se neprodám jedinou trasu, kterou jsem nejel. To je zásada motovýletů, že nic neděláme tak, jak mi pár lidí napsalo. Dneska není problém si přece ten výlet udělat, takže si sednu k mapě a takhle si to tam vyznačím, dám si to do telefonu a jedu podle toho. Ano, není to problém, ale vidí tak 1/3 z toho, co vidět může. To je vyzkoušení. To si myslím, že je to základní potíž. Dneska to umíme všichni nějak naplánovat, nicméně nejcennější vždycky je ten pohled někoho, kdo tam buď to žije, nebo tam byl, protože už něco o tom ví. Hele, já se nemůžu dopočítat. Říkal jsi kolem 28? 14 dní, to je 2000 korun na den, to se do toho nevejdu. Jako když pojedu sám, tak neumím se ubytovat a najíst za 2000 na den. No
No tak jí za svý, to já tě nekrmím. Není v tom nějaká jako polopin, takže ubyto... Takhle, když je přání, jako třeba měla jedna skupina přání, že teda by si to jako připlatili a že chtějí v každém cíli mít panáka ruma v ceně. Tak takovýhle tam jsou. Ti cinkali brašny. No, takže to je, někdy to je složitý, protože jako třeba v Albánii rum není úplně sranda. No, protože ono to jako částka celková je dost peněz, ale pak když takhle rozpočítáš, tak to... Třeba když jsem tohle konzultoval s klientama, s německýma nebo prostě polskýma, tak říkali, když to přepočítám na eura, tak... Jo, ale to nesmíš. To jako, že jsme v Čechách, tak... tam jde o to, že to ty lidi prostě musí projet, pak to ocení. Jo, protože když si to projedou sami, jo, udělají si taky hezkou dovolenou. Neříkám, že ne, ale ne v 10 lidech, protože v 10 lidech, pokud nemají pevného vůdce, který prostě řekne, takhle se jede, tohle uvidíme, tak za 2 dny nebo za 3 vzniká takzvaná ponorka a ty lidi začnou mít názor. Ve chvíli, kdy je 8 názorů, nedojedou nikam. Takže to je zkušenost. No já myslím, že ve finále možná všechno zlí je k něčemu dobrý, takže to, že nás tady zavřou je úplně na prd, ale pro tebe, že to může být pro spoustu lidí taková ochutnávka, dát si po těch Čechách pár dní, zkusit si to, vidět tu tvoji přidanou hodnotu, je podle mě vlastně docela dobrý, jo, protože rozmýšlel se, jestli dám teda 28 za to, že mě povede někdo, koho buď to já budu štvát, nebo on mě z 3. den a budu mít před sebou dalších 11, je jako velký rozhodnutí, ale když si to tady na 3 dny vyzkouším, zjistějí lidi, jaký seš prima chlap a že s tebou chtějí jet na konec světa, tak to je docela vlastně dobrý marketing. Takže teďko teda překlopil jsi to narychlo, než se bude smět jezdit ven na Čechy. Máš na tom tvém webu něco, jako nějaký tipy nebo nějaký ukázky, jak ten výlet může vypadat, aby si to představili? Je potřeba se na ten web podívat, ale ne podívat se, protože lidi jsou zvyklí se dívat na fotky. Takže samozřejmě je tam kolonka jakási blogy. Tam jsou všelijaký příběhy, co se stalo, co jsme už zažili, kde jsme byli, nejsou to jenom výlety, jsou to třeba jsme byli se Zedem vařit guláš v Chrudimi, jsou to různý prostě návštěvy různých akcí. Ale pak tam je balíčky, kde máte 2 možnosti všichni. Všichni si můžou ten balíček vybrat hotovej, tak jak tam je, ten je oceněný, je jasný, kolik stojí a je jasný, kam se jede. Samozřejmě nedávám nikdy mapy, protože jsme národ takový, že si všechno rád udělám sám, takže když si tu mapu tam, kterou já pracně připravím, tak si někdo skopíruje a jede, takže to takhle nedělám. Samozřejmě popíšu tam místa, kam jedeme a tak dále a ty mapy nedávám z ruky. Je to jakýsi know-how firemní. Takže tam jsou balíčky, teď tam je, myslím, 8 balíčků po Čechách, do pátku tam bude dalších 5. Takže budeme mít něco přes 10 balíčků, budou vznikat možná další, různě se překrývají a ty výlety jsou jednodenní, protože není kde spát. Jo, super. No, takže stačí zavolat. Nejlepší pro mě jako pro motovýlety je nás parta 5-6 kluků, dosažení ještě 3 a my rádi pojedeme. To je úplně nejlepší situace, protože ty lidi se znají, chtějí spolu jet, jsou to kamarádi. Pak jsou samozřejmě manželský páry, mám tam pár lidí, kteří chtějí jet, protože se přistěhují do Česka a Česko neznají. A chtějí poznat nový lidi, chtějí mít partu. Takže to jsou super klienti, kteří prostě jako ani možná nekoukají na peníze, spíš koukají na to, že si chtějí něco užít. A jako ten výlet stojí 1300 korun na osobu a den, což když si spočítáme, tak fakt není moc. Jo, ale je to o tom, že to tam všechno je. Je potřeba si to celý přečíst, je tam popsaný, kudy se jede, co se vidí, popisuju to tak, abych úplně neprozradil přesně. To znamená, že popisuju to tak, že jedeme nějakou párokatinou, to pomenuju, ale nic víc. Takže ty lidi žijou trošičku v napětí, co vlastně uvidějí. Dobře, hele, jednou to skončí. Buď to nás pustí, nebo utečem. Jako, jednou tady ta šaráda skončí a bude se zase jezdit. Rozjedou se motovýlety. Co bylo nachystané na sezónu, co se ještě stihne, pokud se to otevře včas, na co by si nalákal lidi? Tak, jako VIP výlet, takovej, to musím, nebo VIP, hodně zajímavý výlet a zajímaví lidi mě oslovili, byli jsme
vařit guláš v Pskovu. Pozvali nás kamarádi, když jsme byli na Posohlávkách loni, tak říkali, přijďte k nám do Pskova, jste srdečně zváni. To bych hodně googloval. A to je, no, kde je Pskov? A já říkám, po Petrohradu Pskov, protože já jsem, když jsem byl v Petrohradu, což byla super akce, ale ty hranice jsem prostě já nedával, já nesnáším nesvobodu a nesnáším jakýkoliv omezování. A po 7 hodinách na hranicích to fakt bylo děsný. Ale nicméně ten Pskov, říkám, kde to je? To je někde u toho velkého, nebo spíš největšího jezera. No, tak jsme to jako našli, dali jsme nějaký jacky a klukům jsme slíbili, že teda přijedeme. Samozřejmě mělo nás jet nějaká parta, nakonec jsem jel já s Patrikem Paďhou a s Marcelem Vavříkem, což bylo super uskupení. A vlastně v Suwałki nás dohonil Petr Guby a 2 kamarádi z Number One Slovakia, Kingo a Miloš. Tam jsme večer živě podebatovali, jak pojedeme, protože jsme za sebou měli 815 km po dálnici, tak jsme byli docela vyruchaný. Takže po pár pivech spánek a druhý den další 800 do Pskova. Hranice byla ucpaná, takže jsme to nepřekročili jsme hranici, kde jsme chtěli a říkali, tak pojedeme do Estonska a překročíme v Estonsku. Tak jsme jeli do Estonska. Byli jsme tam nakonec dřív než všichni ze Slovenska. Ale bylo 1 hodina ráno. A říkám, hele, jdeme spát. A Miloš, to jsou jeho kamarádi, nakonec on se na to stali jediným inostráncem a členem moskevského klubu. A on říká, ne, musíme jet ještě na stage, prostě do toho kempu, že oni kvůli nám pronajali kemp. On říká, no tak jeden. Tam přijeli, tam byl celý jejich klub, nás čekali, nás bylo 6, i nás čekali, jich bylo 50, no, možná přeháním, ale prostě na mě to tak působilo. To je moskevský chapter, jo? To je Harley Davidson Moskva. Klub, jo, Moskva. A včetně direktora Maxima, který prostě, Maxim Multistrada, nevím, jestli to znáš, ale to je prostě kolík úplně neskutečný. Já ho znám z Guláše Stater, tam jsme se poznali před x lety. A oni měli připravenou tabuli se žrádlem s pitím, no, takže do rána. Utahaný jsme sice byli, ale usnout se nedalo. Ráno jsem říkám, sakra, teď jsme pili, motorky tady teda nenecháme. Tak jsem přišel za Andrisem, což je výborný kluk, kamarád, bývalý šéf protidrogovýho v Moskvě v důchodu. A já říkám, my tady nemůžeme ty motorky nechat, teď jsme v Rusku, teď nám někdo ukradne, to prostě nejde. Pas matry. Tak jsme šli k motorkám, tam stál chlapík v černý kombinéze s kuklou, se savopalem. A ten stál 3 dny tam stál u našich motorek. Takže jsme byli v klidu. A připravili nám nádherný prostě program. Jeli jsme na to jezero ohromný tam a na nějaký Talabský ostrovy historický, kde se natáčely nějaký i filmy o tom knězi Nikolajovi, který ukrýval bolševiky teda ty zidenty před bolševikama. Bylo to moc hezký. Prostě se kluci snažili a odvedli nádhernou práci. No ale tak já jsem nelenil. Říkám, hele kluci, a nechcete přijet třeba, jako že bychom vám udělali motovýlet? A to bylo vlastně, motovýlety byly takový úplně čerství. A jasně, a na Slovensko. Tak jsme připravili s tím Milošem prostě ve spolupráci, protože on je Slovák, tak jsme připravili motovýlet pro ně na 8 dní po Slovensku, ale ne úplně obyčejně. Oni chtěli vidět všecko, co je slovenský, jíst jenom, co je slovenský a pít, co je jenom slovenský. Takže na každý den, a teď oni jak jsou nároční, tak na každý den museli mít jednolůžkový pokoje, při 11:30 řekli, výborný. Musíme pít borovičku, originál, musíme jíst ty vaše všechny halušky a tohleto a musíme jet na pltě. No tak samozřejmě příprava teda zabrala strašně. Co to je, musíme jet na pltě? Na pltě to jsou po česky vory, ale to jsou takový úzký kánoje, jakoby, když to přirovnám, které jsou k sobě svázaný. Je jich třeba 6 vedle sebe a jede se po Dunajci, my jsme to absolvovali právě z Number One, bylo to super akce, to jako Kingo, jestli kouká, tak ví a směje se, protože to jsem ještě měl tenkrát tu nohu blbou, jak mě praskla achilovka, tak jsem v Ohulce tam pajdal a byl příjemný od kluku, když jsme přijeli do cíle.
A do hospody to bylo nějaký kilometr pěšky a se říkám, to já s tou hlukou nedám. Tak po mně přijel kočár s kožešinama, koně, tak jsem se ves jak grof. Bylo to nádherný. Takže takovýhle výlet tam byl, no pak tam já říkám furt, protože ty výlety jsou hotové, připraveny. Je tam Itálie, krásná, všech 10 nejnádhernějších průsmyků, plus bonusy, průsmyky, který málo kdo zná. Místa, který málo kdo zná a hromada jezer, které jsou hodně známý, ale některý jsou totálně neznámý, který jsem objevil fakt náhodou. Zase takovým tím systémem je hezká cesta, jedu. Takže jsem tam přijel a krásný prostě. Jo. Takže ta Itálie byla taky VIP. No pak tam mám připravenou Černou horu, ta je hotová, tu mám projetou, Žabljak, nevím, jestli jste byli, ale prostě Žabljak je území Vinetu a to je prostě nádherný. To jsou prostě nekonečný pláně a hory. Nikde, jenom ovce, krávy a tyhle ty pasácký psy, který se chovají jak lidi, protože oni rozumějí motorkám. To jsou jediný psi, kteří rozumějí motorkám. Tam motorka přijede, on se takhle postaví před tu motorku. Musíš nechat přejít to stádo. Když přejde stádo, tak se ještě jak rozhlídne, uhne a takhle udělá. Byli zítě, já byl úplně mrtvej. Úplně jsem byl mrtvej. No, ale takže Černá hora vlastně je v tom Bosna Hercegovina, kompletně co k ní patří, pyramidy, Mostar, prostě známé věci, největší, nejstarší pyramidy na světě, to málo kdo třeba ví, že opravdu tam jsou ty pyramidy, které jsou největší a nejstarší, byť jsou zarostlý lesama, protože to nepovolili to vyčistit a navíc je tam jiný podnebí. Pak tam je tam Albánie, je tam monastýr nádherný, prostě ve skále, který ten je teda za Podgoricou nádherný. Jsou tam mlýnky, prostě jsou tam krásné věci. Ta Albánie, ta je připravená a hotová na těch 14 dní. A od toho jsem si sliboval, že prostě fakt ty lidi uspokojím, protože ty lidi si to objednali, zdravím taky, Gubijovci z Čeptru, někteří z Čeptru, někteří z Moravy, ze Slovenska. Byla to parta lidí, která prostě se dala nějak náhodně dohromady a domluvili se takhle a vlastně dneska je to 12 lidí je přihlášených. No, pak tam mám Barbary, což je taková novinka, to si myslím si, že málo kdo zná, málo kdo tam byl. Mluvil jsem možná s 2-3 lidma, kteří byli na Barbarech podívat se. Kde to je, to neříká nic. To je nahoře Sasko. Mm-hmm. Nahoru prostě projet jakoby na Berlín, co řekne. A je tam Arminius, který byl vlastně známý bojovník, kde vlastně on dal na prdel všem těm Římanům, který vlastně nás tady chtěli strašně civilizovat, Kelty a podobně, takže to je připravený s tím a to úplně nechci prozrazovat, co všechno tam je. A o tam teď se jede dolů do Kosnice, na Bodenze, kousek se projede Švýcarskem, vracíme se Bavorskem zpátky přes Orlí hnízdo. Prostě jsou to vesměs nejhezčí výlety, takový, který lidi zkousnou časově, jsou 7-8 denní. Pak samozřejmě jsou ty další, takový ty dovolený. Chystám další. Hele, mě si nalákal teda, definitivně. Radíme, prosím tě, jestli koukáš, nebo až budeš koukat, tady to střihni Mírovi a dej to na ten jeho web, protože blogy a psaní, víš, jak to dneska je s lidma, ty čtou jenom titulky, ty do něčeho se začíst, ale tohle je tak poutavý povídání, že přesto to prodáš úplně nejlíp. Hele, máme tady nějaký vzkazy, takže Marcel Vavřík žlutí zdraví. A zdravím žlutý. Jirka Ebon Jurka žlutí zdraví. Tak, teď doufám, že neskomali jméno. Paurik Gallagher, hello from Ireland. Takže fanoušci z Irska. A ještě jsem tu viděl někde, Karl-Heinz Wendhorn, hi from Bavaria, stay healthy. Takže hi guys to Ireland and Germany. Asi nám nerozumíte ani slova, ale jsme rádi, že se koukáte. Honza Volgner, čau kluci. Čau Honzo. Zdena Peckermanová, říká ti to jméno něco? Sestra, ano, je prima, to je můj brácha. Takže. Honza Jeník Hikš,
Ahoj, zdravím z Kolína. Chci se zeptat Mirka, jestli neplánuje nějakou dálku, například Vietnam na Enfieldech nebo tak něco. Musím říct, že já mám projetej Nepál na Enfieldech a je to zatím výlet mýho života. Tak co, Míro? Takhle, to tě překvapím, plánujem. Je tam o to, že do tohohle mě zase uvrtal, no, teď si nespomenu, náš kaskadér, Míra Lisí, protože jsme navázali nějaký kontakt a chceme něco spolu začít takového dělat a on v tom svým mrtvým období, který asi letos teda neměl, protože zima nebyla, tak říkal, že by tam rád lidi prováděl. Takže něco na tohle téma chceme vymyslet, a protože třeba právě v tom Vietnamu mám kamaráda, který tam má ty pivovary, tak jsem si třeba vymyslel takový výlet Vietnamem po českých pivovarech. A to je výborný. Jo, takže to je všechno v zárodku, v hlavě toho je mnoho, ač to teda nevypadá, ale... A vypadá. Hned tu mám na to ještě poslední. A Michal Honc zdraví na šaldu, poutavé povídání, kdy hodina nestačí, protože jsme 1:05, jo. Tak se z toho bál a vida, najednou máme hodinu pryč. Jo. No. Toto uteklo, viď? No. Ale Marta Běhalová, ještě 2 otázky. Aha. Co jsi studoval a čím jsi? Tak jestli chceš odpovědět, jestli nechceš, čím jsi, je totiž úplně jasný. Seš průvodcem a pořadatelem nádherných výletů. Ano. A čím jsem byl jsem všim. To je zase ještě úplně kapitola mýho. Ale schválně to řeknu, protože možná, že to trošku pro zlehčení. Začal jsem jako instalatér rukama. No a když už mi to teda jako sralo furt, si říkat. Nejsme v televizi, tady říkej sralo. Tak když už mě to sralo, tak jsem říkal, já musím něco podnikat. No a samozřejmě v té době tohle nebylo myslitelné, tak jsem začal chovat slepice, protože děti chtěli barevnou televizi, že jo, tak spočítal jsem si kupeckými počtama, jedno vejce stojí tolik, krát cena televize děleno vejcem, vyšla nějaká částka, no tak jsem si koupil tolik slepic, aby to za rok bylo. Jo, povedlo se. A pak přišla nemoc, jako korona, tak ale na slepice, tak jsem je musel vybít. Tak tím jsem skončil moje první podnikání. Pak jsem pěstoval žampiony a tak dále a dělal jsem všelijaký možný práce. Až teda jsem si založil firmu, když to šlo, ale ještě před revolucí. No a ta skončila z nějakých důvodů, takže instalátor už nejsem. Už nechci být nikdy. Chápu. Hele, čeká se, jak překliknu. Takže hodina fuč, povídání super. Máš něco, co by si chtěl říct na závěr, popřát lidem, pozvat na jednu nějakou věc, prostě užij si ještě závěrečné slovo. Takže teď bych rád oslovil všechny ty, kteří jsou na vážkách, jestli pracovat anebo se bavit. Bavit je správně. Práce je jenom prostředek, aby jsme se bavili, ne opačně. To je strašně důležitý. Já jsem loni oslavil jakýsi kulatý narozeniny, kde za mnou přišli kamarádi a říkali, ty vidíš to, máš to tady, podzim života. To je právě to rčení. A já si říkal, že to je strašný slovo, necítím se na podzim života, hraju tenis, novejbal, ještě pořád necítím se prostě. Mám krásnou mladou ženskou, říkám, tak podzim života není úplně dobrý. A tak jsem říkal, dobře, zvu vás na svý narozky, a abyste nebyli jiný. Přijďte do Tater, kde se dělal guláš. A napsal jsem tam, přijďte si dát se mnou Jacka na můj začátek jara smrti. Takže to je mý další rčení. Mimo tohodle je jaro smrti, který se mně líbí daleko víc než podzim života, protože pro mě vlastně motovýletama teprve začal život, který jsem vždycky chtěl a který mě baví. A nebudu vás zvát na konkrétní výlet, protože máte každý nějaký jiný představy, jak o délce výletu, o lokalitě výletu, o tom, s kým chcete jet, ale určitě pojeďte, určitě se přihlašte, zavolejte mi, já si vždycky na vás najdu čas a ať se potkáme na 1000 mílích, na těch, co jsou teď, nebo co uděláme navíc, anebo při jízdách
se mnou při motovýletech, je úplně jedno. Jsem rád, že kdo jste vydrželi tu hodinu koukat na mě a na Jardu. A ty jsi zvyklý, ale já teda moc ne. Takže děkuju moc a tím asi se rozloučím a třeba se fakt někdy potkáme. Čau. Hele, šlo ti to, bylo to super. Já musím říct, že mě to teda uteklo hrozně. Strašně příjemný povídání. Já si z toho odnáším, protože se známe, ale takhle dobře ne. Já jsem tě jako za tu hoďku poznal teda mimořádně. Jako, pro mě jsi chlap, kterýho nějaký pády jako nemůžou rozházet. Padat a vstávat, to by mohlo být tvoje další motto, protože ženskýma počínaje, prostě si spočkal na tu správnou, co vydrží 22 000 ročně pěkně vzadu, protože to bude ona. Různýma peripetiema s prací a podnikáním, ale to, co děláš teď, tak vypadá to dobře. Musím říct, že mě jsi to prodal a bylo to fakt jako milý a příjemný. Zítra, když jsme mluvili o tom Mirkovi Lisim, tak on tu měl být ve čtvrtek, Míra. Ale holky nám to vyfoukly, protože zítra je holčičí den, že jo, středa. Vojtova a holčičí. Holky nám to vyfoukly a pozvali si Mirku Lisou, takže místo Míry bude Mirka. Budou se tím pádem povídat o holčičím ježdění, samozřejmě o motoškole a Mirka toho má teda naježděno taky hodně a umí, takže to bude zajímavý a navíc se na to bude hezky koukat, jako ne, že by na nás nebyl pěkný pohled, že jo? Ale co si budeme povídat, přece jenom na ty holky se kouká o trochu líp. Takže těšte se zítra na naše děvčátka a Mirku Lisou ve 2 hodiny, my se na vás taky těšíme, mějte se krásně a zítra ahoj.